Svitavy už delší čas připravují cyklostezku směrem na Vendolí. Jedná se o společný zájem obyvatel města a obyvatel obcí ležících na jihozápad od Svitav. Projekt nazvaný Cyklostezka Svitavy-Vendolí předpokládá bezpečné propojení jihozápadní obytné části Svitav s obcí Vendolí a tím odklonění cyklistů dojíždějících z těchto oblastí mimo frekventovanou silnici 1/34. Vzhledem k tomu, že je to poměrně nákladná věc, hledali se od začátku možnosti podpory z dotačních titulů. Jenže první návrhy zástupci Fondu dopravní infrastruktury rozporovali kvůli plánu vést trasu částečně cestou, po které svými auty projíždějí zahrádkáři. Letos proto město přihlásilo upravený projekt s novou trasou. Máme teď potvrzeno, že získáváme dotaci na opravdu celkovou část cyklostezky směr Vendolí, která by měla začínat na ulici Zahradní a končit vlastně na účelové komunikaci, která rozděluje směr k Vendolí a k Písníku. Právě v tomto místě se naše cyklostezka bude napojovat na již provedenou komunikaci. Již v minulosti jsme uvažovali, že cyklostezka bude prodloužena až přímo na okraj Vendolí. Jednali jsme na zastupitelstvu ve Vendolí, nicméně využila se situace, kdy v rámci komplexních pozemkových úprav se zde udělala zemědělská komunikace, která odpovídá parametrům tak, aby se tam dalo jezdit na kole. Je to obdobná komunikace, jako je v Lačnově, takže si myslím, že bylo zbytečné tam řešit další komunikaci čistě jako cyklostezku. Ale můžou tam potkat zemědělské stroje? Tam potkají určitě zemědělské stroje a určitě to nemusí být v některých místech udržováno tak, jak si každý představuje. Je to vždycky na té obci, protože ty komunikace jsou pak předávány po dokončení do vlastnictví obce a do údržby. A je věcí potom správce, zda se o ní stará tak jako o jakoukoliv jinou komunikaci, nebo ji nechá jako zemědělskou komunikaci. Druhá etapa, která je předmětem letošní žádosti o dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury, vyplňuje chybějící úsek obou větví etapy první. Začíná v Parku patriotů pod zahrádkami, vede jižní trasou kolem vodárenského lesa a po vystoupání do mírného kopce se znovu napojuje na cyklostezku etapy první. Celková délka tohoto úseku je 732 metrů. Po dokončení druhé etapy bude celá 3,5 kilometrová trasa ze Svitav až do Vendolí přístupná pro cyklisty bez přerušení.